Cause you're in. Čau, zdraví tě DJ Luckyboy. Po roce tu máme zase testování AMGček s Mercedesem Ostrava. Čeká nás spousta nových modelů, spousta nových zážitků a hlavně C-čko v kupečku v AMGčku, to je vlastně to, čím jezdím, ale v té nejsilnější verzi a na to se těším hrozně moc. Takže jdem na to. Save me, you should never break me. You're the thing that makes me. Be afraid of myself, don't tell me you're sorry. Just say a thing to stop me. Help me break the silence. Come and save me from myself. OK, takže první vozidlo, ve kterém sedíme, AMG GT, hned jedna z nejsilnějších bestií. A máme to v kabriu, je to krásně prošívané ten interiér. Vypadá to celé agresivně, vypadá to jak stíhačka. I ty sedačky, to moje oblíbené, jsou to takové skořepiny. Samozřejmě není to úplně pohodlné, ale k tomuhle autu prostě potřebuje, aby to bylo agresivní. I ta kapota, prostě jedeš a máš obrovskou kapotu před sebou, jak Batmobil. Je to úplně šílené. Ale prosím, kvůli oběd, takže se budeme tlačit do pravého. Máme tady vysílačku a první vozidlo, které je před náma, tak nám udává. Udává všechny informace, říká nám, kam máme jet, jak máme jet, co máme dělat a tak. Co se týká toho panelu, tak tady máme samozřejmě jízdní režimy, takže si přepínáš jízdní režimy mezi sebou. Nejvyšší je tu Sport Plus, start-stop tlačítko na motor, takže je to vlastně bezkontaktní klíč, vypínání ESP, potom je tady otvírání klapek výfuku, start-stop motoru, když třeba na křižovatce, tak už to chcípne, ať to šetří palivo. Manuální zapínání na převodovku a ovládání rádia. Potom je tu samozřejmě touchpad, k tomu kolečko, kterým si ovládáš celý ten monitor a řazení. No já se těším, až zapneme každopádně Sport Plus a otevřeme si střechu a udělá se nám na hlavě trvá. OK, takže stáli jsme střechu, ta střecha se stáhla asi tak za 3 vteřiny a zapneme si tady Sport Plus a jedem. Woohoo! Tak to je hukot. Jakmile přidáš, tak to... Woohoo! To je lepší než taková ta věc noci písmenka. Hej, já jsem prostě šťastný! Co to je trvalka? Místo, kam jedem projet auta, je na Bílou, protože tam jsou široké, krásné cesty, ale určitě na nás vyjde C-čko v AMGčku. To je vlastně to auto, které teďka mám, ale je to v plné náloži. Když tam jezdím v normální verzi, v 220Dčku, na to se tady úplně celou dobu nejvíc těším. Jdem na to, já se na to hrozně těším, tohle bude nejlepší auto. Pojď. GTčko super, ale prostě tady přidáš a normálně prostě tě to tahá ven z těch sedaček, to je šílené. Zase jsou tu moje oblíbené vesmírné. Ten interiér je dost podobný, jako mám já v C-čku. Samozřejmě jsou tady karbonové prvky, je to agresivnější a vypadá to trošku prostě, no je to prostě sportovnější samozřejmě, ale to je šílené. Tady když fakt přidáš, tak je to šílené. Já si myslím, jo. Tady je potom ještě režim race, který v GTčku nebyl. Ten bohužel nesměl zapínat, ale ten když zapneš, tak to auto jde na úplnou krev. Mě by zajímalo, já jsem měl s kamarádem a ten měl půjčeného nového Mercedesa a je tam drift mod. Já nevím, jestli je to i tady, ale vlastně funguje to tak, že ty si chytneš obě pádla, podržíš je a zapne se ti drift mod a vypnou se ti systémy a s tím autem se dá vlastně driftovat. Takže tohle hrozně cením na Mercedesu. A máme to nejlepší auto, na které jsem se nejvíc těšil, takže jedem.
Já vám zkusím jako aspoň trošku ukázat ten pocit a ten feeling, ale samozřejmě to na tom videu nebude ty znít tak skvěle, ale... To střílí to jak samopal. A ten zátah je fakt neuvěřitelný. Já jsem zvyklý z myšáka na hodně, takže to dokážu posoudit. A tohle je fakt super. Hoho! Paráda. Má to i... Vlastně GTčko to nemělo, ale tady tohle má semišový volant na tady v těch částech, kde máš volant držet. Takže taky rozhodně super prvek. Nepotí se ti ruky. Nepotí se ti pazuchy, chlupate. Co se týká toho panelu, tak jak jsem říkal, je to dost podobné jako v mojem C-čku, akorát je tady navíc zase to přepínání na převodovku, potom jsou tady tlumiče, kde si vlastně volíš AMG Ride Control Sport Plus, Comfort a Sport, takže nastavování podvozku, zase vypínání ESPčka, moje oblíbené klapky, start stop a tady nevidím, ale něco s pásem. Jak jsem říkal, tak tady ten model má i režim race a to auto jede úplně na maximum toho výkonu, co může. Škoda, že to nemůžem zkusit. Jsem fakt smutný. Velice. Ale i tak to rve šíleně, podle mě, že Jiříku? Jo. Je to šílené. Je to masakr. Tohle už se fakt dá srovnat s myšákem. Možná je to ještě lepší. Určitě je to lepší. Já samozřejmě neznám ty auta úplně specificky, prostě čísla má tak, takže vám tady nechce ani do hlavy tlačit. Má to tolik a tolik a kufr má tolik a tolik litrů. Spíš tímhle videem vám chcem prostě ukázat první dojem na to auto. Jo, to znamená, že sedneš a vidíš to auto poprvé a dáme vám ten první dojem. Nemáme prostě nic naučené ani nacvičené a ani to tak nechci to tak dělat, aby to bylo nějaký teleshopping. Do čeho to jdeme? Do krabice. OK, takže teďka jedeme v krabici na kole. Nejedeme v G-čku. Tohle jsem ještě nikdy neřídil. Jednou v Rakousku na tom testování akorát jsem se v tom vezl. A teďka to vlastně řídím poprvé. Je úplně šílený kontrast, jak jsme jeli. A byli jsme úplně v nejnižším autě, pak v takovém relativně středním a teďka sedíme a vidíme úplně největší výhled máme na světě. Mně se hrozně líbí to, že tak legendární auto se ve své podstatě skoro jakoby za ty roky nezměnilo, co se týká toho vzhledu zvenku. Jo, zevnitř je to samozřejmě moderní, je tady už to LCDčko. Jo, to jsme, vlastně jak jsme testovali Ačko, tak tam to bylo taky tak. Samozřejmě tady to určitě bude propracovanější, ale je tady prostě LCDčko přes celý, dá se říct možná přes... Podočovat nahoru na Bůzdevny, takže pojedeme tu serpentinovou oblast. To jsem nechtěl slyšet. Nechtěl jsem slyšet, že jedeme v největší krabici, která se hůša. A jedeme na Bůzdevny. Jedeme na Bůzdevny, na moji nejoblíbenější cestu a jedeme autem. Jo, fakt. Normálně, když zatočíš, tak se ti normálně dotáhne strana sedačky. Aby se nenakláněl ven. To je šílené. Tam, kam natočíš volant, tak se ti celá sedačka uzavře, aby se netahal ven z té sedačky. To je mazec. Je tady spousta čudlíků, ani nevím úplně, co na co je. Co se týká volantu, je to podobné jak v tom Ačku, se kterým už máme zkušenost trošku. Počárek. Tak už jsou tady ty dotykové touchpady. Jo, takže ty se vlastně ovládáš každým tím touchpadem. Přičku přidáváme, tak pojďme. Jednu tu stranu. Přidáváme, my jdeme v krabici a přidáváme. Jo, máš tady touchpady, tady prostě všechno se dá ovládat. Jako... Zatáčky, zatím všechno v pohodě, já bylo to přidávám. Možná toho nelitu, že jedem na postavně takovou krabici. Hrozně mě baví ty sedačky.
proč? Proč jdeš tak pomalu? Chodil jsem na pustevny už hodně autech, ale v tomhle ještě ne. Jako musím říct, že na to... Na to, že je to prostě fakt velké auto, tak to krásně drží a jede to úplně neuvěřitelně. Máme pravý vracák. Pojďte mi všechny ty auta, já je tady projemil nějak pustevná. Rozhodně tady všechny projemil. Má to nádherně agresivní zvuk. Má to klapky a tolik to nestřílí. Já bych hrozně rád vykladal o tom autě, ale jako mi naposledy to úplně nejde, že jo? Ale je tady zaštelování podvozku, prostě jsou tady nějaké uzavěrky diferenciálu a nějaké jízdní režimy. My jedem, neboj se. Já úplně nevím moc, jak to tu přepnout. Já vím, tady ono to je vidět, ale to je na 50 km jenom. My jsme na 53 km máme spotřebu 27,9. Takže to je zatím podle mě nejvíc, ne? Co jsme jeli, podle mě, jo? Ale co je husté, na co jsme přišli, jak tady máš vlastně přepínání režimu jízdy, tak je tam normálně režim jízdy klusko. Ty si tam vlastně zapneš klusko. Nevím úplně, co to znamená, ale... Podle mě předpokládám, že v zimě asi si to nastavíš a nějak to změní funkce toho vozu. Samozřejmě jsi to byl rád korikovat tady těma nápravama a tady těma věcma ještě. Ale to je takový jako point, co jsme si všimli. Ale a každopádně auto je to fakt husté, mega husté. Je to sice krabice, ale na to, že to je krabice, tak se to chová fakt dobře. Vzhledem tomu, že tady to auto má tolik funkcí jako podle mě vesmírný raketoplán, tak jsme přišli na další. A to je tak, že normálně se tady ukazuje vzdálenost toho auta. Když se páš na ty budíky, tak vlastně tady vlevo si můžeš přepínat asistent bdělosti, to ti vlastně hlídá, jak jakoby jedeš opatrně, když jsi třeba hodně unavený, tak ti to upozorní. Potom je tuto vzdálenost, tu jsme si ukazovali, a vlastně prstem jenom lehce přejedeš tady po tom touchpadu, dostaneš se na druhou stranu a tam už si roluješ navigace, ukazuje ti to, jaký je den, potom ti to ukazuje tlak, teploty a tady ty věci. Tady je od startu spotřeba, tady je boost, kilowaty. 430 kW to má zhruba. Ne, to není málo. To není málo. Jo, to je všecko, takže vlastně takhle si roluješ a za s tím druhým touchpadem si roluješ na té druhé půlce. Takže na každém prstu máš prostě půlku té palubovky. Je třeba si dát monstříček. Jinak určitě víte, že Mercedes spolupracuje s Monstrem, a to skrze Hamiltona, má vlastně i tuhle kepu, kde je vlastně logo, takže super, mám radost, že vlastně všechno je tak propojené. V GLCčku, je to takové SUVčko v AMGčku. Víte, jak to mám s těma SUVčkama. Takže svezem se a uvidíme. Jinak je to podobné jak Cčko interiérově. Samozřejmě je to vyšší a nechová se to tak jak Cčko, je to prostě taková terénkoza, no. Takové spíš, jako já nechci to jako říkat špatně, ale podle mě to auto pro mám jako do školky pro děti a prostě styl, že jedeš v AMGčku. Ne, já nevím, já fakt jakoby tady tomuhle typu aut úplně neholduju. Ale koukám na střechu, tak to je pěkná. Máme tu prosklenou střechu, jako je to pěkné, ale prostě, no. Ne, ale co se týká toho interiéru teda,
tak říkám, je to podobné jak v C-čku, jo, jsou tady agresivnější budíky, je tady zase nastavení na tom volantu, jsou tady ty jízdní režimy, podvozek, vypínání ESPčka, start-stop klasický, ovládání rádia, přepínání jízdních režimů. Máme tady Eco, Comfort, Sport, Sport Plus a Individual, kde Individual si vlastně nastavíš podle sebe. My samozřejmě jezdíme ekonomicky na Sport Plus. Co se týká spotřeby, tak je tady od resetu nějakých 9600 km, je 13,8, což už je podle mě schudné na to, že to je AMGčko. Ale zase prostě, já nevím, no, není to prostě sporták, je to takové, jako že se svezeš. OK, takže náš výlet se blíží ke konci a testujeme teďka třešničku na dortu. Je to CLSO, má to zase, je to vlastně ta nejnovější řada, jo? Takže to má prostě obrovské LCDčko zase přes půlku auta. Ovládá si to těma touchpadama tady, jsou tady pádla, karbonový střed té palubovky a vůbec to nejede právě, je to takové slabší, no. Ne, super to je, volant to má zase semišový. Má to spíš takové, bych řekl, že hodně pohodlné sedačky, ale tohle auto není na závodění, tohle je prostě, když se chceš svést a máš komfortní, hezké auto. Ale není to střílení z výfuku. Minus. Velké minus. Protože mějte teď větší rozestupy, je tady hrozně bordelů na cestě, takže... Jo, zase standardně dost podobně jako v C-čku. Máme tady ten panel, tady je ovládání hodiny, ovládání rádia, média, nastavování režimu jízdy. Máme tady Eco, Individual, Comfort, Sport a Sport Plus. Zase touchpad, nastavování tlumičů, ESPčko. Jo, ve se v podstatě už se opakujem. Ty seš vlastně hecujou. Kolik to máme spotřebu? Od resetu 4000 km 13,7. To je velice slušné. Na to, jak to jede. No tohle auto je prostě naložené výbavou. Je tady toho strašně moc. Takže za mě super. Ale asi když si chceš koupit jakože sporták, tak si koupíš nějakou jinou třídu. Nebo nějaký jiný model. Ale pokud chceš mít sporták a auto, se kterým můžeš doma jezdit, tak tohle je podle mě skvělá varianta. Můj favorit je rozhodně to C-čko dneska. Ať už designem, tak prostě tím prožitkem z té jízdy a vším tím okolo. Fakt to mě bavilo úplně nejvíc. Samozřejmě je super, že jsme si prošli všechny jakoby druhy aut a není to tak, že se svezeš a za týden jdeš znova a zkusíš si něco. Ale tady to zkoušíš za sebou. A ten pocit z toho můžeš porovnat hned, to je prostě úplně skvělé tady na té akci. Jinak tohle CLSO má 325 kW. 325. Oni říkali, že všechny ty auta, co jedeme vlastně společně, takže máme dohromady přes 5000 koní. To je docela dost. Ale je to docela cítit ty koně, no. OK, takže je to za náma. Ještě teď se mi třepou ruce, protože jsme řídili fakt bestie. Dohromady to bylo nějakých 5000 koní a několik desítek milionů.
takže jsem měl docela strach chvílema. Ale přesně jak jsem čekal, C-čko v kupečku, můj favorit, bylo to šílené. Skvělé zrychlení, skvělý zvuk, sedačky úplně super. Nejvíc mě to auto bavilo. Samozřejmě i G-čko mě překvapilo, sice je to taková velká skříň, ale v tom AMG-čku úplně skvěle se to chovalo. Hlavně to dofukování těch sedaček, to bylo super. Takže bych chtěl hrozně moc poděkovat Mercedesu Ostrava, že jsem mohl zase otestovat takové bestie. Doufám, že se ti tohle video líbilo, budeme jich s klukama chystat mnohem víc i z našeho nového projektu, který už asi v tuhle chvíli, kdy budeme tohle video vydávat, bude venku. Je to Footbokem Garage a bude to stát za to. Takže sleduj, užívej, pal benzín, pal gumy, vidíme se na Mejdanu. Zdraví tě DJ Lucky Boy, čau! So save me, you should never break.